Dobrý večer, vážené kolegyně, vážení kolegové. Vítám vás u dnešního vysílání, které dneska probíhá z pražské centrály ze Senovážného náměstí. Moje jméno je Miloš Mlčoch a já vám dnes budu prezentovat téma, které se týká referenčních úloh, jakožto nástroje metodické podpory pro učitele českého jazyka a literatury. Je to zaměřeno pro gymnázia a my si dneska řekneme, že budeme nejprve promítat takový jeden soubor, který je tady v PowerPointové prezentaci, který máte před sebou na té titulce. A potom další věc v té druhé fázi, která bude zaměřená prakticky, vám tady budu prezentovat 4 soubory ve Wordu, které už přímo předkládají konkrétní referenční úlohy zaměřené na komunikační výchovu a na výchovu literární. Takže já už jsem se představil, jsem pracovníkem Miloš Mlčoch, který ještě jednou pro jistotu, jsem pracovníkem Národního pedagogického institutu České republiky. A ještě jedna technická věc, kromě toho samotného textu té prezentace, vám tady ještě ukážu a zpřístupním jednu anketu, která se týká toho, zda a jak pracujete často ve svých hodinách českého jazyka, popřípadě literární výchovy s autentickými texty. Jsou tady možnosti, které můžete zatrhávat, jak často pracujete s těmito typy textů. Je to samozřejmě zcela dobrovolné a nějak se tím nemusíte zatěžovat, ale uvidíte i sami průběžně, kolik lidí tady zaškrtává, kterou jednu z těch 4 možností. A teď už tedy bychom se přesunuli k té vlastní prezentaci. My si tedy přiblížíme nejprve to, na jakých principech vlastně ty revize, které jsou připravovány, vznikají. Revize rámcového vzdělávacího programu. Víte, že uplynulo už nějakých 12-13 let od vlastně zavedení rámcového vzdělávacího programu pro gymnázia a za tu dobu se už mnohé změnilo, jednak po té stránce oborové, jednak po stránce didaktické, takže už skutečně nastal čas, aby ten obsah učiva jednak, ale i samotné pojetí vyučování našeho vzdělávacího oboru prošlo nějakou revizí úpravou. Ta revize nebo úprava není nějak samoučelná, vychází z koncepční práce Národního ústavu pro vzdělávání původně a v současné době Národního pedagogického institutu České republiky. A pokud jde o ty principy, tak řekněme si samozřejmě to, že ten rámci vzdělávací program je soubor kurikulárních dokumentů, to je soubor rámcových vzdělávacích programů pro jednotlivé stupně, pro konkrétní obory a oblasti vzdělávání. A je tedy konstruován více úrovně, a to na úrovni státní a na úrovni školské. Tedy na jedné úrovni máme rámcový vzdělávací program a na druhé úrovni máme školní vzdělávací programy. A je třeba dodat také to, že ta státní úroveň podporuje to, aby školy měly autonomii, samostatnost při tvorbě svých vlastních školních vzdělávacích programů. Pak tady máme jenom vztah revizí a školského zákona. Nebudu tady číst celou tu citaci ze školského zákona, ale samozřejmě jde o to, že jsou stanovovány konkrétní cíle, forma, délka a povinný obsah vzdělávání a to jak vzdělávání všeobecného, tak také vzdělávání odborného a tak dále. Máme tady i konkrétní odkazy na školský zákon a na dané odstavce. Tak můžeme se podívat, jak nám vypadá anketa. Ano, už tady máme první hlasy, takže můžete v tom pokračovat další a my budeme pokračovat naší prezentaci. Takže když se podíváme na jakoby skladbu toho RVP, tak jde o soubor kurikulárních dokumentů, který má vlastně 2 hlavní části. Ta první část je obecná, která je společná všem vzdělávacím oblastem a vzdělávacím oborům, a druhá část je specifická. Ta už je tedy zaměřena na konkrétní stupně vzdělávání a na konkrétní vzdělávací
obory. V té obecné části jsou texty formulované tak, že jsou tedy společné všem rámcovým vzdělávacím programům pro jednotlivé cíle vzdělávání a obory středního vzdělávání. Jde o cíle vzdělávání, o klíčové kompetence, o principy hodnocení a další záležitosti. A v té specifické části RVP jsou tedy obsaženy charakteristiky konkrétních stupňů jednotlivých a oborů vzdělávání. Zde už jsou tedy konkretizovány ty obecné cíle, klíčové kompetence, principy, hodnocení, je tady doporučení pro společné vzdělávání a tak dále. Samozřejmě je třeba si uvědomit to, co všichni chápeme, že doba se vyvíjí, nacházíme se ve 21. století, než jsme se nadáli, tak už tady máme vlastně rok 20, po roce 2000, takže ta doba se skutečně mění a s proměnou času se nám mění i společnost a s tím souvisí i skutečně proměna požadavků na absolventy vzdělávání, a to jak základního, tak středního vzdělávání. A s tím souvisí to, jak vlastně chápeme profil absolventa. Ten bývá formulován prostřednictvím klíčových kompetencí, jich se dosahuje vlastně prostřednictvím očekávaných výsledků učení. V tom minulém pojetí se pracovalo s pojmem očekávané výstupy při formulování těch jednotlivých naplňování výsledků učení. Teď už se přistupuje k tomu termínu očekávané výsledky učení. A je stále větší snaha ty výsledky učení formulovat kompetenčně, chceme-li gramotnostně, to znamená, aby ty činnosti byly zaměřovány prakticky, to znamená produktivně, činnostně, aby ty nabité znalosti a vědomosti se daly využívat v praxi. Víme, že tomu tak mnohdy a mnohde není. Když se třeba podíváme na učivo českého jazyka a literatury, tak musíme chtě nechtě přiznat, že velké množství těch znalostí, které po žácích vyžadujeme, jsou přece jen do jisté míry samoučelné. A pak se právě jaksi nastoluje ta otázka, zda tyto znalosti, které jsou v mnoha případech samoučelné, zda nebude prospěšnější je nahradit kompetencemi, které ti absolventi mohou a mají využívat v praktickém životě. Ty klíčové kompetence tedy samozřejmě určují ten samotný obsah vzdělávání, proto tedy každá z těch klíčových kompetencí má přiřazenou vzdělávací oblast, která ji vlastně svým zaměřením koncipuje, a ta oblast potom tu konkrétní kompetenci dále rozvíjí. Základním kritériem pro zařazení toho výsledku učení do vzdělávací oblasti nebo daného okruhu je budování nebo rozvíjení té dané kompetence. Ať už je to třeba kompetence k učení, nebo je to kompetence komunikace v mateřském jazyce a podobně. Tak, když jsem zmínil právě tu kompetenci, tu komunikaci v mateřském jazyce, tak na tomto modelu si ukážeme, jaká je provázanost těch kompetencí a vzdělávacích oblastí a konkrétně řekněme už příkladů těch očekávání výsledků. Tak pokud tady máme tu klíčovou kompetenci komunikace v mateřském jazyce, tak na ní navazuje vzdělávací oblast, jazyk a jazyková komunikace. Pak bych tady ještě mohl uvést vzdělávací obor, český jazyk a literatura, a následují potom ty konkrétní vzdělávací okruhy. Tady dochází k určité proměně, zatímco v té původní verzi RVP z roku 2005 byl vlastně ten náš obor rozdělen na takové tři hlavní složky. To byla jazyková výchova, komunikační a slohová v jedné složce výchova a literární výchova. Tak v tom novém pojetí se přikročilo k rozčlenění volnějšímu. Je to rozčlenění na pět různých okruhů, které ale mezi sebou chceme, aby se ten obsah, skutečně i ta realizace vzájemně prolínaly.
Víme, že dneska je dost častý ten proces, že učitel jde prostě do slohu, nebo jde do jazyka, nebo do gramatiky, nebo jde do literatury, a pak ta výuka probíhá mnohdy skutečně izolovaně, a tak by to už vypadat nemělo. Proto tedy ty okruhy, ať už máme mluvený projev, písemný projev, čtenářskou gramotnost, literární výchovu a jazykovou výchovu, tak ty okruhy a jejich obsahy by měly být ve vzájemném propojení a měly by se vzájemně prolínat. Takže v tom okruhu, který jsme tady zvolili, mluvený projev, tak jsme jako příklad zvolili očekávaný výsledek učení, volí adekvátní komunikační strategie, zohledňuje partnera a publikum, rozezná manipulativní komunikaci a dovede se jí bránit. Tak to je typický příklad toho, jaká je návaznost, tedy od těch klíčových kompetencí až k tomu očekávanému výsledku. Dále si ukážeme další takovou novinku, to je tedy ta konkrétní podoba už těch očekávaných výsledků. Zatímco v tom RVP z roku 2005, po případě 2008, v případě gymnázií, byly formulovány pouze ty samostatné očekávané výstupy. To znamená, že by si vyučující přečetl ten odstavec psaný tady červeným písmem tučným, tak teď navíc ještě jsou ty očekávané výsledky doplněny konkretizacemi, a když se na ně podíváme, v tomto případě jsou to ty čtyři odrážky, tak už jasně vidíme, že ty konkretizace poměrně jasně a výstižně adresně pojmenovávají to, jednak čeho se má v tom daném očekávaném výsledku učení dosáhnout, jednak se to týká i daného učiva a mnohdy i třeba metod nebo forem práce, s kterými se pracuje. Vidíme tady například, že když jde o tu oblast, v tom výsledku oblast komunikačních strategií, tak je tady třeba, že žák vymezí cíle, které chce v komunikaci dosáhnout, dále rozliší cílovou skupinu v komunikaci, připraví sdělení s ohledem na komunikační záměr a danou komunikační situaci nebo cílovou skupinu a zvolí pro tu komunikaci i odpovídající komunikační nástroje. To znamená, třeba může to pojmout jako úvahu nebo jako například třeba udělá blog nebo udělá něco na YouTube a podobně. Už záleží, který formát a médium žák využije. Podíváme se na jeden z těch výsledků z oblasti literární výchovy. Tady je několik příkladů. Ten první příklad je typem, kdy ten očekávaný výsledek je charakterizován pouze dvěma konkretizacemi. Takže pokud si přečteme ten OVU, tak je to postihne smysl textu, vysvětlí důvody a důsledky různých interpretací téhož textu, porovná je a zhodnotí, odhalí eventuální dezinterpretace textu. A na to se váží ty dvě, tady jak vidíme, konkretizace. To znamená, že žák je schopen vyjasňovat, vysvětlovat své vlastní interpretace a je schopen je porovnat s těmi svých spolužáků, po případě nějakých autory, to znamená třeba kritiků a podobně, anebo v tom druhém, v té druhém případě vidíme, že je schopen dokonce odhalit třeba dezinterpretaci, tedy když to dílo je interpretováno nesprávně nebo mylně nebo záměrně jinak, že to může být otázka propagandy nebo něčeho jiného. Tím, že žák je schopen porovnat ten interpretovaný text s tím originálem a je schopen argumentovat proč a proč ne. Je také schopen pracovat s primárními a sekundárními prameny a tak dále, se zdroji informací. Máme tady další příklad toho očekávaného výsledku z literatury. Přečtu ho, žák tvořivě interpretuje umělecké texty a umělecká zpracování literární látky. A tady už nebudu číst ty další všechny příklady, ale vidíme to, on ještě pokračuje na dalším slajdu, že tady už je mnohem větší diverzifikace těch činností nebo těch cílů, ke kterým se dochází. Vidíme tady, že ten žák už by měl zvládnout mnohem více činností. Třeba to, že je schopen zhodnotit podání příběhu nebo té postavy v porovnání s jinými díly, nebo rozezná typy promluv, nebo vyprávěcí postupy, posoudí jejich funkcí v tom daném textu. A když se podíváme na další slide, a opakuji,
zůstáváme pořád u téhož očekávaného výsledku, tak tady jsou možná ještě náročnější postupy, že třeba ten žák může variovat typy promluv, může experimentovat na bázi význam nebo výraz textu, nebo žák se může opírat při té interpretaci o složitější nebo skrytější alegorické a symbolické významy slov. Samozřejmě tady musíme dbát, musíme brát potaz individuální vlastnosti nebo schopnosti našich žáků. Je tady také věc, která zase zohledňuje nějaké mezipředmětové, mezioborové skutečnosti v té poslední konkretizaci, že žák třeba interpretuje samostatně dramatickou, filmovou, televizní podobu literárních děl. Tady jsme si tedy ukázali, že existuje několik pojetí toho, jak jsou tedy ty očekávané výsledky a jejich konkretizace vystavěny. A teď už se dostáváme k tomu hlavnímu, co bude tématem toho dnešního, té praktické části. A my si nejprve tady přiblížíme, co to jsou ty referenční úlohy a jaký mají vztah tedy k těm očekávaným výsledkům. Takže ty referenční úlohy jsou v přímé návaznosti na ty očekávané výsledky a jsou tedy formulovány v souladu s cíly a charakteristikou vzdělávací oblasti. Ta je tedy ta samotná charakteristika, případně formulace těch očekávaných výsledků je jaksi ilustrována těmi referenčními úlohami nebo popřípadě referenčními situacemi, chceme-li. A ty referenční úlohy a referenční situace pak budou součástí metodické podpory, metodické části rámcového vzdělávacího programu. Důležité je také to, že ty referenční úlohy nemají nějakou jednolitou nebo unifikovanou úroveň a my jsme je tady rozčlenili do tří úrovní. Jde o to, že tím nechceme vůbec žáky nějak klasifikovat. Spíš to slouží takové jakési diagnostice pro potřeby učitelů, ale zároveň by to mělo pomáhat žákům v tom, studentům, aby třeba žák, který nemá přímý vztah třeba k analýze literárního díla, musel řešit nějaké složité situace a komu třeba najde ta analýza literárního díla, tak má třeba blíž třeba ke gramatice nebo konkrétně třeba ke skladbě. A proto tedy jsou ty konkrétní úrovně tedy rozčleněny do tří různých úrovní. Je to tedy úroveň minimální, optimální a excelentní. Zatím jde o pracovní názvy, ale nicméně předpokládáme, že se ty názvy už asi nebudou měnit. Zkusme si teď ty jednotlivé úrovně přiblížit a říct si, čemu vlastně odpovídají a co vyjadřují. Ta minimální úroveň stanovuje skutečně jakousi nepodkročitelnou hranici toho, jak tedy má ten žák ještě zvládnout ten daný očekávaný výsledek. Jinými slovy, pokud by ho nezvládl v té minimální úrovni, tak tedy to znamená, že už ten konkrétní výsledek nesplnil a v podstatě, kdybychom to měli známkovat, což neděláme, tak by to byla nedostatečná. Zase to neznamená to, že pokud máme samozřejmě těch očekávaných výsledků učení více v tom uzlovém bodu čtvrtého ročníku gymnázií, tak samozřejmě lze předpokládat, že žák může nenaplnit třeba jeden, dva ty očekávané výsledky a ostatní naplní, tak samozřejmě, když nenaplní jeden, dva, neznamená to, že by mělo propadnout, to v žádném případě. Je to navíc věc, která může být vázaná i na čas nebo na vývoj studentových nějakých znalostí, dovedností, kompetencí v tom, že třeba nějaká oblast učiva odpovídající tomu danému očekávanému výsledku v začátku, prostě žákovi bude dělat problémy, bude pro něj cizí, ale časem se může do toho dostat. Je to otázka třeba týdne, u někoho měsíce, u někoho půl roku, než se ta konkrétní oblast podaří zvládnout na třeba té minimální úrovni. Také to může fungovat tak, že žák například tu konkrétní věc zvládal na minimální úrovni a během třeba dvou týdnů či měsíce se může dostat až na excelentní úroveň. I to je možné, protože tady funguje čas, funguje tady posun, funguje tady určitá dynamika. U té úrovně optimální, tato úroveň vlastně odpovídá tomu,
jakémusi nikoli v ideálnímu stavu, ale řekněme jakomu průměrně požadovanému výsledku. To tedy znamená, že víceméně by měla být dosažitelná pro každého žáka, který běžně tedy pracuje na základě svých znalostí, dovedností v tom daném očekávaném výsledku. A ta excelentní úroveň, ta vlastně jakoby upozorňuje nebo ukazuje to, že žáci v tom daném očekávaném výsledku naplňují zcela tu představu, je to jakýsi ideální stav, ukazuje to, že žáci jsou schopni pracovat kreativně, pracovat tak, že jsou schopni pracovat s mezipředmětovými vztahy, jsou schopni pracovat tvůrčím způsobem, jsou schopni dokonce sami formulovat úkoly a úlohy třeba pro své spolužáky a tak dále. Další důležitá poznámka, kterou tady musím zmínit, je to, že referenční úlohy neslouží jako podklad ke klasifikaci. V žádném případě. Pokud je to možné, teď už z technického hlediska, tak ta jedna referenční úloha, kterou vytváříme, by měla být společná pro všechny tři úrovně té náročnosti. Tedy tu minimální, optimální a excelentní úroveň. Kde tedy například vezmeme jeden literární text nebo jeho úryvek a to je jedna vychozí platforma a z ní potom vytváříme úlohy tří úrovní. Podobně třeba, když máme nějaký text zaměřený na nějakou autentickou zkušenost nebo autentický text, současný třeba vezmeme něco z internetu nebo vezmeme něco třeba texty populární hudby, současné nebo nějakou ukázku z YouTube, tak můžeme prostě tady zase vzít jeden materiál, ať už textový nebo obrazový nebo zvukový a z něj pak vlastně variovat tři úrovně těch úkolů. Důležité je tedy to, že ty referenční úlohy slouží jako jakýsi diagnostický podklad pro učitele a umožňují učitelům jakoby lépe sledovat ten vývoj žáků nebo sledovat jejich pokrok v učení, ale skutečně a v žádném případě ty referenční úlohy neslouží ke klasifikaci nebo jiné formě hodnocení. A ty referenční úlohy jsou sice vystaveny tak, že některé jsou taky podpůrné, ale většinou by měly být skutečně tak, že by měly podporovat nějaké gramotnosti, dovednosti a mohou se dotýkat i postojů, hodnot našich žáků. Teď si pokusíme se ta kritéria charakterizovat tedy tak, jak byly vymezeny ty konkrétní tři úrovně. Pokud je o tu minimální úroveň, tak tady se pracuje tak, že ať už je to žák základní školy nebo střední školy, tak většinou jde o nějaké mechanické způsoby práce. Jsou to úlohy třeba vyhledej nebo doplň. A žák by v tomto případě ani neměl nebo nemusí nějak složitě zdůvodňovat nebo vysvětlovat, jak k tomu určitému rozhodnutí došel. U optimální úrovně, tady už se dostáváme trošku výš, řekněme, na úroveň nějaké pomyslné třeba dvojky, pokud bychom to chtěli klasifikovat, což tady teď nechceme, tak tady už by žák měl prokázat nějaké poučené využití té své nějaké nabité zkušenosti nebo znalosti. Měl by být žák schopen už určité analýzy, tedy jakéhosi rozboru dané situace, tedy zdůvodnit to, jak třeba k danému řešení dospěl. A u té excelentní úrovně, tady už skutečně to využití znalosti mělo být poučené, nemělo by být v žádném případě nějaké náhodné nebo vykonstruované. Žák by ty svoje znalosti, dovednosti měl dávat do určitého logického kontextu. Často by měl uplatňovat právě schopnosti pracovat s mezipředmětovými skutečnostmi, například dávat do souvislosti literární dílo s jeho filmovou nebo dramatickou podobou, s divadelní hrou a podobně. Měl by být schopen pracovat s autentickým textem třeba z novin, z nějakých televizních reportáží, poznat, zda se jedná o zpravodajství, zda se jedná o publicistiku, najít v textu třeba nějaké manipulativní formy a techniky a podobně. Takže to už je otázka takové hlubší analýzy a odpovídá to tedy té excelentní úrovni.
A na závěr zmíníme tady ještě rozdíl, jak je to v návaznosti na ty očekávané výsledky, rozdíl mezi základními školami a gymnázií. Rozdíl je především v tom, že na základních školách jsou postupně 4 uzlové body, je to 3. ročník, 5., 7. a 9., kdežto na střední škole, na gymnáziích, ale podobně to bude i na středních odborných školách a učilištích. Tady je uzlový bod 1, to znamená po ukončení 4. ročníku. Ano, takže to je ten základní rozdíl. A takže všechny vlastně OVU, očekávané výsledky učení, směřují k tomu cíli, tedy uzavření učiva po těch 4 letech studia na střední škole. Ještě jednou zopakuji podstatnou věc. Referenční úlohy nejsou pro vyučující závazné, je to skutečně součást metodické podpory rámcového vzdělávacího programu a měly by pro ty učitele být tedy, řekněme, motivací, metodickou oporou a inspirací, jak vlastně vyučující mohou sami vytvářet svoje vlastní úlohy a cvičení. Tak, tolik tedy ten úvodní teoretický, ta úvodní teoretická prezentace a teď bych si dovolil vám tady promítnout postupně další soubory, které se týkají už konkrétních úkolů. Tak jako první vám tady pustím ukázku, která se týká té minimální úrovně a bude to práce, řekněme, v oblasti komunikační výchovy. A budeme tady postupně představovat ty 3 úrovně, minimální, optimální a excelentní, s tím, že jak už jsme tady uvedli, tak ten výchozí text zůstává stejný. Podstatné je to, že ty referenční úlohy vycházejí z těch očekávaných výsledků nebo výstupů, chceme-li původně. A tady v tomto případě, kdy jsme zvolili, jak za chvilku uvidíme, aktuální autentický publicistický text, tak vycházíme ze 2 různých očekávaných výsledků. Přečteme je. Ten první je ten, že žák analyzuje texty, charakterizuje jejich jazykové jednotky, vysvětlí zákonitosti jazykové vývoje i současné vývoje tendence, pardon, a druhý posoudí a interpretuje komunikační účinky textů, svá tvrzení argumentačně podpoří jeho všestrannou analýzou. K tomu tady vidíme ty konkretizace, které teď nebudu všechny číst, ale jenom pro ilustraci třeba v tom druhém případě, žák posoudí, o jaký žánr komunikátu se jedná, interpretuje obsah textu a analyzuje text z jazykového hlediska. Samozřejmě není účelem, abychom tady byli schopni naplnit všechny ty konkretizace v tom daném typu úlohy. Je to prostě doprovodná, inspirativní a podpůrná činnost. My jsme si pro potřeby té naší první úlohy vybrali text z časopisu Téma a ten text pojednává o mladém herci Cyrilu Dobrém a přibližuje nám jeho aktuální životní příběh. Text napsala redaktorka Helena Cejpová a opatřila ji titulkem Dědictví genů a modelingu v Singapuru. Ten rozhovor je poměrně obsáhlý, má asi 6 stran textů, samozřejmě jsou doplněny mnoha obrázky fotografiemi z cest toho mladého herce. Pod titulkem je věta, která zní, jak těžké je být dobrý syn. A tady už trošku cítíme, že i ty titulky mohou být právě takým výborným materiálem, s kterým se dá v komunikační výchově pracovat. Je tady narážka na příjmení toho herce. Cyril Dobrý je syn herce Karla Dobrého a výtvarnice Terezy Hrzánové, takže má oba rodiče v té umělecké branži, což ho mohlo na jedné straně jakoby předurčit pro takovou bezstarostnou hvězdnou kariéru, ale v jeho případě se ten jeho osud, jak uvidíme, vyvíjel trošku složitěji a jinak. Prostě ten Cyril, když si přiblížíme stručně obsah toho rozhovoru, ať ho nemusíme samozřejmě číst tady celý, tak Cyril už na střední škole začal vlastně zanedbávat docházku, postupně se dopracoval v vozovkách 2 stům neomluvených hodin a místo, aby chodil do školy, tak začal chodit na brigádu do baru, kde se naučil vlastně profesi baristy. Poté udělal takový další životní skok, že bez vědomí rodičů odcestoval do Singapuru
a tam se pokoušel živit jako model. Po čase odcestoval do New Yorku a tam se také zkoušel živit modelingem a přitom se samozřejmě musel starat sám o sebe, platit si hotel nebo jiný způsob bydlení, platit si veškeré služby a bylo to určitě náročné. Pořád ještě byl ve věku, kdy jeho spolužáci neodmaturovali. A když se potom vrátil do Prahy, tak zase musel řešit svoje nějaké finanční závazky, které mu mezi tím vznikly, musel proto začít znovu pracovat a teprve potom se mohl hlásit na další školu. Co je aktuální a co tedy je výchozím dalším bodem tohoto rozhovoru je fakt, že ten Cyril Dobrý nakonec uspěl v konkurzu na hlavní roli v seriálu Zrádci, který nedávno odvysílala Česká televize. Seriál režíroval režisér Viktor Tauš a tematicky pojednává o obchodu s drogami. Hlavní hrdina, kterého představuje právě ten Cyril Dobrý, je rozporuplný mladý muž, který je v úzovkách tedy zapleten do toho obchodu s drogami, má problémy s hledáním vlastní identity a na další straně je v tomto seriálu také taková významná sociální sonda do života současné vietnamské komunity v našem prostředí. Musíme říct, že ten mladý herec Cyril Dobrý zaujal jak diváky, tak kritiku a stal se mediální hvězdou. Proč byl tento text zvolen? Z více důvodů. Je to aktuální text, je to aktuální komunikát. Mladý umělec tady bez zábran popisuje své zážitky z doby, kdy studoval, nebo z doby, kdy působil v zahraničí, ať už to bylo na Dálném východě, nebo to bylo ve Spojených státech. Ten text je psaný takovým živým, aktuálním, autentickým jazykem. Vyskytují se v něm kromě spisovného jazyka také nespisovné tvary, slangová slova a výrazy typické pro jazyk současné mladé generace. I proto je tento text určitě blízký našim studentům a proto jej takhle předkládáme. Máme tady ukázku, takový sken z jedné stránky toho rozhovoru, který já tady samozřejmě nemusíme nějak číst celý. A podíváme se už teď, jak vypadá ta hodina, jak vypadá i struktura, tedy ta, která je doporučená pro tu minimální úroveň. Sami uvidíme, že v těch dalších úrovních, té optimální a excelentní, budeme navazovat na mnohé z té minimální úrovně. Samozřejmě ty vyšší úrovně jsou tady rozvíjeny dál a do větší hloubky. Takže tato hodina může být samozřejmě vedena tak, že je to jedna hodina, kde vyučující vlastně jakoby zadává ty, jakoby zohledňuje ty tři úrovně v rámci té jedné výuky. Dá se to v pohodě realizovat s tím, že my si to tady představíme zvlášť. Takže začneme nějakou motivací, seznámením s tématem. Učitel může zahájit diskusi se žáky, jaké znají současné kriminální seriály, a jestli viděli seriál Zrádci, jak se jim to líbilo, o čem to pojednává, proč se jim to líbilo nebo nelíbilo. Poté můžeme překročit k další části, to je brainstorming, kdy učitel vyzve žáky, aby vytvořili komunikační kruh. Žáci tedy se sednou do kruhu. Vyučující stanoví určitá pravidla toho, jak bude brainstorming probíhat, to znamená, žáci si nebudou skákat do řečí, respektují své spoluřečníky, vyslechnou jejich názor a sami prezentují svůj vlastní názor. Zase učitel nastolí určité otázky do toho brainstormingu a pak už následuje jeho zhrnutí. To téma se týká toho, ke kterým profesím potřebuje maturitu a ke kterým ji nepotřebujeme. A pak tady zazní také otázka, zda existuje nějaká vysoká škola, na kterou nás vezmou bez maturity. Následuje další úkol, kdy žáci pracují na internetu, kdy během zhruba 5 minut vyhledají víceméně to, co řešili v tom brainstormingu. A navíc ještě tady třeba otázka, zda je nutné mít maturitu, pokud chcete podnikat. Což je taková praktická otázka, která se týká už nějaké konkrétní gramotnosti. Žáci mají také zjišťovat 3 profese, pro něž je maturita nezbytná a naopak 3 profese, ve kterých se ta maturita nevyžaduje. Dále žáci debatují tady o těch věcech, které zjistili, uplatňují svoje jednak informace, které zjistili, ale také uplatňují svoje postřehy a názory v té debatě.
A potom následuje nejdelší část té hodiny, zhruba 15-minutová pro tu minimální úroveň, pro ty další úrovně už se ta stopáž trošku zvyšuje. V této části jsou dva úkoly. V tom prvním úkolu učitel rozdává žákům oskenovaný text toho rozhovoru nebo i část, jeho části. Popřípadě může promítnout ten rozhovor na projektor a žáci jej sledují společně. A rozdá potom žákům mezi titulky, které jsou v tom rozhovoru, a žáci je čtou a zjišťují, nebo proč jenom předjímají, co bude potom následovat v tom textu. Zda ty mezitulky obsahují přímo jakoby tu esenci textu nebo toho obsahu samotného, nebo jsou někdy, řekněme, trošku takové odvádějící. Jo, třeba určitě tušíme, o čem bude v textu, když se píše, že vím, že v něčem to mám díky tátovi jednodušší, ale už to není tak jisté v případě toho prvního mezitulku. K ničemu, co jsem doposud dělal, jsem maturitu nepotřeboval. Takže studenti čtou ty pasáže a potom srovnávají, o čem text skutečně pojednává, a společně se to rozebírá. V další části vyučující rozdává studentům připravené otázky. Zase, jak uvidíme, odlišují se podle jednotlivých úrovních. A ty otázky se týkají samozřejmě toho článku, který studenti čtou. Například je tady otázka, co se Cyril ve svém prvním zaměstnání konkrétně naučil, k čemu ta zkušenost byla k užitku, zase se týká už nějakou tu konkrétní praktickou znalost pro život. Ptáme se na to, aby žáci našli konkrétně Cyrilova slova, kde vyjadřuje, proč ho v práci v modelingu nebavila. A na závěr v této minimální úrovni studenti mají vypsat 5 vlastností, kterými mají charakterizovat toho Cyrila a jeho povahu. Takže v následné diskuzi potom studenti na ty otázky odpovídají a na závěr přečtou ty svoje jednoduché, kratičké komunikáty. A poslední část, ta hlavní část, je čtvrtá, kdy vlastně učitel zadává žákům domácí práci. V tomto případě žáci mají napsat úvahový text na téma, proč chci mít maturitu a k čemu ji můžu využít. Jde o to, že žáci mají ještě část té úvahy napsat ve škole, zhruba první odstavec nebo řekněme 5 řádek, aby tam byla určitá vazba na to, co právě teď spolu prožili, co zjistili, a aby ty poznatky mohli uplatnit už při psaní toho textu a doma na to navázat. Podíváme se na poslední část, která je poslední, ale ne samozřejmě málo důležitá. Je to samotné zhodnocení vyučovací hodiny, kdy učitel vyzývá žáky, aby hodnotili hodinu podle zadaných kritérií. Výběr tématu, jeho aktuálnost, atraktivita a přínos toho tématu pro každého z žáků, nebo pro ty žáky, kteří budou tady vyzváni, aby hodinu zhodnotili. Tak tolik tedy k té minimální úrovni. A teď si ukážeme si tu úroveň optimální. Tady ukážu několik málo odlišností. Samozřejmě všechno je podobné, ta výchozí situace, výchozí texty, výchozí očekávané výsledky jsou tady stejné. Tady například přibyla otázka v těch volných otázkách, nebo ještě v tom brainstormingu přibyla otázka, zda tady je potřeba mít maturitu, když chceme začít podnikat, nebo potom jsou tady už otázky navíc v té části třetí, kdy zase pracujeme s tím textem. Tak tady například se učitel zaměřuje i na některé otázky jazykové, třeba ten Cyril tam užije výrazy něco ultra až words, tak žáci mají zjistit, z kterých to pochází jazyků, tady ta slova, a samozřejmě, co znamenají taky. A pak mají na závěr, na rozdíl od té minimální úrovně, tak tady v té optimální úrovni, žáci už nepíší pouze vlastnosti Cyrila, ale píší zhruba 6řádkový krátký komunikát, v němž ho budou tedy stručně charakterizovat. A pak už je to podobné s tím rozdílem, že při zadání domácí práce tady už je větší rozsah, až 25 řádek. Opět je dobré, aby žáci napsali úvod ve škole a
Na závěr tedy přichází to samotné zhodnocení vyučovací hodiny, jak už jsme si přiblížili u té minimální úrovně, a dostaneme se k té excelentní úrovni. Zase to bude některých v těch úvodních, tak úvodní platformě to bude stejné, výchozí text je samozřejmě stejný. Tady jenom přiblížím některé otázky navíc, které se vyskytují v té třetí části. Takže tady už ty otázky, jak vidíme, jdou více jakoby ke kořenu věci, už je tady větší prostor pro tu analýzu, větší prostor pro úvahu a je tady také větší návaznost pro nějakou projekci vlastní osobě. Například je tady napsáno, jaký je váš názor na modeling a na způsob života modelek a modelů a odkud tuto profesi znáte. Proč je jí věnována v médiích taková pozornost? A pak otázka zase tak trošku na tělo. Zvládli byste také podobnou cestu z Čech nebo z České republiky v úzovkách po vlastní ose, třeba do Singapuru, Dálný východ nebo do New Yorku a přitom se o sebe muset sami postarat? Nebo otázka, jak by asi reagovali vaši rodiče, kdybyste podnikli něco podobného? Zkuste to popsat podrobněji. A zase takové téma k zamýšlení. Jak byste, no které z těch situací byste řešili podobně jako Cyril a které byste naopak zvládali jinak, popřípadě jak. No a na závěr zase tady studenti napíší charakteristiku Cyrilovu zhruba na 8 až 10 řádek s využitím informací a poznatků z rozhovoru a následuje zadání domácí práce, tedy proč chci mít maturitu a k čemu ji můžu využít. Je to podobný princip, jenom trošku větší rozsah. Následuje tedy zhodnocení vyučovací hodiny. A teď ještě se vám v tom zbylém čase pokusím přiblížit referenční úlohu pro literaturu. Tady tu pracovní verzi té literární úlohy zpracoval kolega Petr Koubek, který má takový projekt, vlastně dá se říct, že se ten projekt, který je tady jakoby přiblížen v jedné nebo dvou vyučovacích hodinách, tak tento projekt probíhá potom zhruba celé pololetí a týká se vlastně toho, že žáci sami svým spolužákům představují knihy, které četli a zároveň pro ně představují nebo připravují různé typy úkolů a úloh. A zase je tady takové rozčlenění podle těch úrovní. Když se na to trošku podíváme blíže, tak vidíme, že vlastně cílem toho je, aby žák uplatnil znalosti a zkušenosti, kterou mají z teorie literatury, ale také je schopen zprostředkovat tu vlastní čtenářskou zkušenost. Připraví zhruba 20-minutovou prezentaci knihy a připraví úkoly pro svoje spolužáky. Na té minimální úrovni pak žák řeší úlohy, které jsou víceméně běžné, v podstatě zůstává na nějaké popisné rovině, subjektivní analýzy díla a podobné to bude i v rámci těch úkolů. V případě té optimální úrovně žák už vlastně pracuje s tím aparátem literární teorie a je schopen tedy i na této bázi zadávat úkoly svým spolužákům. Takže už pracuje s některými literárně vědnými nebo literárně teoretickými pojmy. A na té excelentní úrovni žák knihu představí už tak, že to je adresné, upozorní na to, které pasáže by se mohly líbit třeba konkrétním žákům a proč. Může udělat takové srovnání, například může srovnat tuto knihu s jinými ukázkami z jiných děl, může přiblížit nějaké odkazy na třeba výtvarná nebo hudební díla, která s tou jeho vybranou knihou souvisí. Popřípadě může se zaměřit na nějakou pasáž významnou té dané knihy, kterou bude prezentovat a bude se snažit ji nějak žákům zprostředkovat. A v tomto duchu vlastně probíhají i ty jeho úkoly. A pak tady je takový doporučený seznam knížek. Samozřejmě můžeme o tom polemizovat, jde o to, že ten samozřejmě seznam je naprosto doporučený, je úplně volný a my, když budeme ten seznam zadávat, tak budeme samozřejmě dbát asi toho, jak svoje žáky odhadujeme, jaké jsou jejich čtenářské možnosti, schopnosti a ten seznam samozřejmě můžeme přizpůsobovat. Vidíme tady v seznamu, že jsou tady díla jak z české literatury, tak z literatury zahraniční
Podstatné je to, že chceme, aby ty knihy byly aktuální, aby to nebyly knížky z nějakého, řekněme, 19. století a podobně. Jde nám o aktuální současnou literaturu a o takovou literaturu, která může současnou generaci oslovit. Třeba když tady se zastavíme nad některými těmi díly, tak třeba určitě ty žáky může zaujmout Urbanu Hastermann nebo Vivegova Výchová dítě v Čechách, třeba už proto, že mohli vidět její filmové zpracování. Podobně teď bylo televizní zpracování knihy Petry Soukupové Zmizet. Jsou tady díla náročnější, třeba Cesta na jih od Michala Ajvaze nebo Europeana od Patrika Úředníka. A z těch děl třeba z té zahraniční literatury, tak určitě žáky může oslovit atraktivní příběh Zlodějky knih nebo Papírová města Johna Greena, to je bestseller světový, a další a další. Jsou tady díla trošku více úvahová, třeba od Raždýho nebo od Murakamiho a podobně. Je také potřeba, aby ten vyučující byl ve spolupráci s knihovníkem nebo s knihovnou. Je dobré, aby ty knihy, které bude žákům představovat, aby ten seznam, který donese, aby to nebyl pouze seznam na papíře, aby se žáci mohli s těmito knihami seznámit, aby je přímo viděli, aby si je mohli vzít do ruky, prolistovat, pročíst některé pasáže. Ano? Takže to je velice důležité, aby ti žáci skutečně měli k těm knihám blízko, aby se na ně mohli podívat, aby si na ně mohli sáhnout. Takže kdybychom se podívali na konkrétní očekávané výstupy toho rámcového vzdělávacího programu, tak jde o to, že žák uceleně reprodukuje přečtený text, jednoduše popisuje strukturu a jazyk díla, vlastními slovy interpretuje jeho smysl, rozpoznává základní rysy individuálního stylu autora, formuluje ústně nebo písemně dojmy ze své četby a návštěvy divadelního, popřípadě filmového představení a názory na umělecké dílo. Pak už se můžeme podívat tady, jak ta hodina konkrétně může probíhat zase v nějaké časové dotaci. Podobně jako u té komunikační úlohy, tak i tady jsou ty časy samozřejmě pouze orientační. A tady jenom zdůrazníme to, že ten nejprve jde o to, že ten učitel žáky nějak motivuje, ale potom jim navíc ještě sám vlastně představuje to, jakým způsobem ta prezentace může vypadat. Takže nejprve jako motivaci žák vlastně rozdělí žák, pardon, učitel rozdělí žáky do 4 skupin a vyzve je, aby vlastně sami napsali, které knihy se jim dobře četly a aby si sdělovali zpětnou vazbu, jo, aby si srovnali svoje literární čtenářské zážitky z poslední doby. A potom učitel přinese konkrétní knihu, která slouží jako model pro ty žákovské příspěvky, pro ty žákovské prezentace. V tomto případě tady autor této úlohy vybral knihu Juliana Barnese, Arthur a George. I když to není úplně jednoduché počtení, tak tady v tom případě učitel vysvětluje žákům ten smysl toho díla, text, nějakou obsahovou zápletku a bude se dotýkat například konkrétně postavy. Tam je postava George, postava Artura, pak zjistíme, že tím Arturem je Sir Arthur Conan Doyle, autor Sherlocka Holmesa a dalších kriminálních příběhů. Proto už to může být pro ty žáky trošku atraktivní a pak se to tam dále vysvětluje. Takže učitel potom naznačuje, jakým způsobem může prezentovat i takovou náročnou knihu. Pracuje tam vlastně zase na těch 3 úrovních, na minimální, optimální a té excelentní. Tady máme rozepsány konkrétní činnosti, které potom ten žák vykonává. Například u té optimální úrovně žák stručně představí autora a knihu, přinese i další knihu toho autora, žák zařadí do autorova díla a provede jeho stručné formální a obsahové zhodnocení a tak dále. Nebo žák potom nabízí nějakou optimální úroveň, zadá, aby žáci našli podobné příběhy nespravedlnosti v nějaké justiční mašinérii i v dalších knihách. Nebo můžou přinést nějaké dokumenty nebo odkazy na jiná umělecká díla. Tak nebudeme už teď tady přibližovat tu ukázku z té excelentní úrovně. A na závěr ještě vidíme, že potom
učitel předkládá žákům ty knihy, nechá je prolistovat, tu jsme se tady prezentovali. Potom je dokonce anketa, v níž žáci vlastně hodnotí nebo vlastně jakoby vytipují knihy, které jsou pro ně nejpřitažlivější, pak už se zadávají ty konkrétní knihy. Samozřejmě myslím, že je tady možné to, aby v případě, když žák bude trvat a zdůvodní si třeba svůj vlastní individuální výběr nějakého konkrétního díla, takže ho v tom podpoříme, pokud to dílo bude v nějakém souladu s našimi cíly. Takže určitě nebudeme bránit žákům, aby si sami přinesli nějakou knihu podle vlastního výběru. Na závěr tady kolega Kobek připravil i nějaké tipy pro vyučující, na které se teď můžete ještě podívat. Tak tolik tedy tato ukázka. My jsme si tedy teď přiblížili vlastně 4 typy úloh. Jednak to byly teda úlohy z oblasti komunikační výchovy, kde jsme měli jeden výchozí text a byl tedy rozčleněn podle 3 úrovní na minimální, optimální a úroveň excelentní. A podobné to bylo i u toho úkolu nebo u té úlohy z oblasti literární výchovy, kdy šlo o to, jak učitel vlastně učí žáky prezentovat svoje vybrané dílo nebo svoji oblíbenou knihu a ještě to obohatit úkoly a úlohami pro svoje spolužáky. Tak já vám v této chvíli děkuji za pozornost a tím ještě nekončí to naše dnešní setkání. Dívám se, že už tady máme nějaké výsledky v anketě, vy to asi vidíte také. Jednou týdně pracují s texty 4 z vás, 2 z vás ty zatrhli, že pracují jednou měsíčně. V obou případech myslím, že to je dobré. Samozřejmě nevždy je čas na tu práci s těmi autentickými texty. Na druhé straně možná souhlasíte s tím, že dnešní učebnice málo kdy obsahují právě ty texty, po kterých voláme, aby ty texty byly dostatečně aktuální a pro žáky atraktivní. Nechceme samozřejmě odmítat třeba literaturu z doby středověké nebo z doby národního obrození, to v žádném případě, ale určitě chceme, aby se ve větší míře žákům dostávali aktuální a atraktivní texty, a to nejen v literární, ale i v jazykové a komunikační a slohové výchově. Tak, podíváme se, teď máte ještě prostor pár minut se na něco zeptat, takže vám dám teďka ještě chvilku čas. Pokud máte nějakou otázku, můžete ji napsat tady do chatu a já se na něj pokusím odpovědět. Tak znovu ještě na závěr tedy zdůrazním, že ty referenční úlohy představují to, co bude v té metodické části RVP. Je to tedy věc inspirativní, podpůrná a nezávazná. Tady je otázka první, ano, přečtu. Z čeho jste vycházeli při tvorbě referenčních úloh? Jednak se teda vycházelo z těch kritérií, podle nich jsou ty referenční úlohy utvořeny. A potom při řekněme, typologii, to, jak tedy ty referenční úlohy, čemu se věnují nebo čím se budou zabývat, vycházíme v úzké návaznosti na ty očekávané výsledky. Takže vezmeme očekávaný výsledek učení a z toho vyjde téma té referenční úlohy. Tak je tady další otázka. Zjistím, že žák vyřeší úkol na minimální úrovni. Co pak s tím? Tak jak už jsem možná říkal, tak je to dobrá otázka, protože souvisí to s tím. Jednak je to určitý diagnostický nástroj, ta referenční úloha. Jednak je to nástroj, který můžeme my variovat v určitém vývoji. Vidíme, že třeba žák určité téma zvládne na minimální úrovni, ale další téma zvládá bez problému na optimální nebo dokonce na excelentní úrovni. Takže i v tomto smyslu s tím můžeme pracovat. Můžeme se po čase vrátit třeba s tou úlohou k tomu žákovi. Zjistíme, že on, který měl problém s tou minimální úrovní, už nám třeba po měsíci řeší úroveň optimální. Další otázka. Kdy bude metodická část RVP zveřejněna a jakým způsobem bude šířeno povědomí o ní? Tak pokud je o nějaký termín, tak ty termíny jsou zhruba, zatím jsou víceméně tak vymezeny, že zhruba v roce 2022-2023 bude spuštěn RVP pro základní školy a to bude potom na ně bude navazovat RVP pro střední školy, tedy pro gymnázia a pro střední odborné školy a učiliště, tak ono to má zhruba ještě takovou 2-3 letou perspektivu.
než tedy tohle bude platností v realitě, ale nicméně už je dobré o tom vidět, je dobré se na to připravovat a už se třeba při své práci ve větší míře zaměřit na ty aktuální autentické texty a už pracovat i s tím, že asi samozřejmě víme všichni, v tom prvním tématu se tady kolegyně celkem oprávněně obrátila k tomu, že učitel je dost často jaksi limitován a motivován požadavky u maturitní zkoušky a podobí didaktických testů. Nicméně si myslím, že i ta podoba těch didaktických testů už se hodně změnila k lepšímu, že už tam není takový velký důraz na ty znalostní otázky. Dost často tam třeba bývají některé ty složité literární pojmy nebo jazykové dané pojmy vysvětlovány a pak teprve žák s nimi pracuje třeba při práci s informacemi nebo při nějaké interpretaci. Tak je tady další dotaz. Připravuje se nějaká banka textů a referenčních úloh, které by nám učitelům v praxi byly k dispozici? Tak ano. Tady samozřejmě se připravuje, ideálním modelem by bylo, kdybychom vytvořili vlastně ke každému tomu očekávanému výsledku jednu nebo více těch referenčních úloh. Myslím, že se nám to podaří v důsledku a pak to bude tedy součástí té metodické podpory. A je možné, že se to k učitelům dostane i dříve, právě třeba prostřednictvím webinářů projektu SIPO. A pak je tady další otázka. Jo, to je dobrá praktická otázka. Jakým způsobem se jednotlivé skupiny úloh rozdělují mezi žáky? Zda si je žáci volí sami, už při diskuzi v hodinách vidím jednotlivé úrovně. Ano, tak to je dobrý praktický postřeh. Samozřejmě ten učitel by měl tedy ty otázky, ty úrovně, jakoby těm žákům v podstatě přidělovat. Buď žáky rozdělit do skupin, podle toho, jak si asi představuje přibližně ty úrovně, nebo to může nechat i volný průběh. Jo? A potom se mu na základě toho daného tématu, třeba řeknu příklad třeba skladba, to se neprobírá v jedné hodině a není tam řešený jeden ten očekávaný výsledek učení, tak potom může v průběhu té další oblasti, té další časové dotace, už může vlastně odhadovat, v které té skupině ten žák se nachází. A jak jsem říkal, je to věc podpůrná, diagnostická, ten žák může během poměrně krátké doby pokročit třeba z optimální úrovně do optimální nebo z optimální do excelentní. Tak, pak je další otázka. Jak bez hodnocení motivovat žáky k růstu? Tady myslím, že abychom si to ještě trošku přiblížili, tak tady bylo řečeno, že ty referenční úlohy, jejich cílem není klasifikovat, ano, ale samozřejmě vedle toho učitelé mají spoustu nástrojů, které ke klasifikaci slouží, to je jedna věc. A druhá věc, že tady v případě těch referenčních úloh je velký prostor pro formativní hodnocení. Pro vlastní hodnocení, pro hodnocení spolužáků, je tady vyšší prostor pro tu kolegialitu, pro nějaké takové tvůrčí nadšení a pro takový větší tvůrčí kvas. Takže myslím, že, jak jsem říkal, určitě v těch hodinách, ať už literární výchovy nebo komunikační a slohové či jazykové, je tady spousta dalších nástrojů, které ke klasifikaci můžou sloužit. Takže proto to nejsou přímo ty referenční úlohy tvořeny. Ty, jak jsem říkal, slouží tomu, co jsem teď uvedl. Tak, čas se nám pomaličku naplňuje. Máme za minutku 8. Takže vám děkuju za vaši pozornost. Děkuju vám i za ty vaše zajímavé a praktické dotazy. Nevím, zda jsem je zodpověděl k vaší spokojenosti. Doufám, že ve větší části ano. A budu se tedy těšit s vámi při nějaké další podobné situaci naviděnou nebo naslyšenou, ať už je to forma webináře nebo nějaká jiná forma. Děkuji vám za pozornost a přeji vám pěkný večer. Děkuji za dobré postřehy. Děkuji.